Tak dostáváme se z Rusavy, jsme teda vyšli, už jsme na Grapech, takže teď bude chvilku rovina a za chvíli schováme v lese. Sluníčko nám svítí, krásně nám vychází, takže tak. Takže šlapeme pomaličky dál a dál. Čau. Tak máme tady další kousek. Tady bude mít takové posazení nalevo. No, jdeme po rovince, tak trošku jsme zrychlili, za chvilku jsme se měli potkat s naším předsedou modelářského klubu. Takže tady kamarádi nás předešli, ale tak teď jsme došli. Takže jsme na Grapech. Tady máme cedulku pěkně. Tak pak uvidíme. Tak pokračujeme dál a uvidíme, jestli se s tím Jirkem potkáme nebo ne. Tak krásný pohled směrem jihovýchod. Sluníčko vychází. Dolů pod námi Rusava. Tak jsme nahoře u křížku. Tady je spojovací cesta, kde jsme se měli potkat s naším předsedou. Tady máme kousek křížek, za chvilku bude vidět. Ale našeho předsedy nikde. Takže pomaličky pokračujeme dál nahoru. Tak, křížek je tady. Můžeme slyšet hosty v dálce, jak ťuká. Takže tak, no, jdeme pomaličky nahoru. Tak zatím čau. Hostin máme v dohledu. Je tady trošku zamrznuté, krásně vidět, než nám to sluníčko hřeje a sleze to. Takže paráda. Tam je dolů v dálce vidět Bystřice, ale bohužel pod mrakama. Takže pokračujeme dál dolů. Dáme malé občerstvení a vyrážíme dál na Hostin. Kolega jeden už je tam, takže se tam sejdeme a půjdeme se pát do Hostina, půjdeme se pát nahoru do elektrárně větrné a potom půjdeme pomalu zpátky dolů. Takže tak pěkný výhled, pěkné počasí. Je to super, je to úžasné. Tady to máme krásně zasněžené, nebo ojíněné. Asi první sníh, nebo inovatka, co jsem viděl. Je to tady super. Tady máme Michal, taky se mu to líbí. Tak dále, tak dále. Takže pomaličky jdeme. Tady je rozcesníček. Tak dáme si občerstvení a pokračujeme dál. Tak jsme teda na Bukovině, já jsem si nemohl vzpomenout, jak se to jmenuje. Tak jsem popošel a teprve jsem zapl video. Tady máme Michala. Tady máme křížek, rozcestník na Grapy 2 kiláky do Rusavy, už 4 na Brusného 9. Díváme se dál. Tady ten obchvat, co se dá jít po asfaltě, pokud není pěkné počasí a je mokro, tak se chodí po asfaltu. Takže Bukovina 613 metrů nad mořem. Tak na Hostín to máme bus 34 km a Hostín 1 km na autobusové nádraží nebo parkoviště. Tak má krásný výhled na Holešov, Bystřicu pod Hostinem. Krajtově verzi. Takže opět úžasný výhled, panoramata, sluníčko. Pojďme na Hostín, pak se půjdeme pojít na vyhlídku na Bystřicu, uvidíme Jeseník. To je krásná verze, dálce tam vykukují nějaké kopečky. A takže bomba. Trošku nám to tady klouže. Je tu hledovice, ale jdeme opatrně. Je tak. Tak. Pod námi je do Bystřice. Stoupáme nahoru. Dálce vidět vysílač Javorina, velká Javorina. Slovensko-moravské pomezí. Krásně zasněžené. Nad námi vidět Hostínek.
Jdeme se podívat na výhlídku směrem Bystřice a Holešov. Tam sice vodní verzi a něco vidět bude. Tak, vidíme Jeseníky. Ty jsou na ně. Takže v dálce zasněžený Jeseník. Pod námi Bystřice. Pod námi je Slavkov. Sava, Umíš. Už jsme pod Hostýnem. Už je tady spoustu lidí vidět, že chodí z Rusavy. Přes louku bylo vidět z kopce. Někteří jdou nahoru, někteří už dolů. Takže za chvíli jsme tam. Jinak počasí je fakt úžasné, nefouká. Teplo je super. Rybníček je zamrzlý, takže fakt je asi pod nulou, protože to drží a svítí sluníčko. Tak hospoda. No a za chvilku už jsou schody a stánky. Kostel. Uvidíme zápětí. Polovička stánků zavřených, ale a tam už vidím našeho kamaráda Jaru. Už na nás mává. Takže dneska 26. na Štěpána. Udělali jsme si výšel modeláři na Hostýn. Takže krátké video po schodech na Hostýn. A super, kamarád nás čeká. Dáme si svařáček. Jsou takhle stánky. Půlka jich zavřených, půlka otevřených. Takže super. Úžasné počasí. Paráda. Čau.